Stříláme. Tak co to proč mi vole? Čoky tancuj. DJ Alban byl do půjčky. Do těla Alban. A černou. A černou. No je, pěkné! Šťouchy, ty kýt na sobě. Dobrý ty kolem, co? Já to dobrý, já to dobrý. Další kolo začal. Snap. Tancovat? Ne, já si vyberu samou kolorku.